Na letošním jarmarku charitativní organizace Diakonie se výrazně podílela také Dobroduš, služba následné péče pro lidi s duševním onemocněním. Výstava grafik a literární tvorby Tomáše Vaňka, klienta Dobroduše, a zároveň člena Studia 27 byla k vidění na náměstí Míru v Praze. Za pořadatele hovoří Tereza Najbrtová, sociální pracovnice Dobroduše. Pokud máme nějaké veřejné akce, jako je třeba jarmark, který je, to je každoroční akce, tak letos třeba se nám podařilo tam uspořádat vaši výstavu, za co jsme byli velmi rádi, protože máme dojem, že důležitý je, že na to byly prostředky, že se to mohlo kvalitně vytisknout, ty vaše díla, a že jsme mohli to takhle vlastně v rámci takového street artu jsme mohli vlastně prezentovat to, co naši klienti umí, konkrétně vy, že jste takový jako renesanční člověk, který umí výtvarně i literárně tvořit a dokáže nějakým způsobem reflektovat i svoji situaci, svůj stav, svoje prožívání. A že jste ochoten to vlastně jako s tím vyjít ven a nějakým způsobem to zveřejnit, tak to je třeba pro nás velmi důležité v těch destigmatizačních aktivitách. Je dobře, že je o to zájem nějaký takhle a že jsem v tom nějak podporovaný. Pro mě je to důležitý, protože jakoby z hlediska svýho, tak já buď mám jako přehnaný představy o sobě, jako že jsem největší umělec tady v republice nebo tak, anebo naopak příliš nízký. A ani v těch přehnaných, ani v těch nízkých představách vlastně nemám takovou jakoby takový zdravý sebevědomí, který by mi jako třeba prošlapalo cestu k tomu, abych mohl právě třeba takhle vystavovat, jako jste tu výstavu udělali vy. Mám s tou tvorbou spojený nějaký právě buď rozpaky, anebo nějaký přehnaně triumfální pocity a to si myslím, že i hodně lidí s duševním onemocněním má podobně, že lecos umějí a vlastně nevědí, ale kam to patří v té společnosti. Nevědí moc, kam to zařadit. No. I jsem vnímal dnes přes to počasí na jarmarku, že tam vlastně nějaká komunikace probíhala mezi autory těch děl a těmi lidmi, kteří se tam zastavovali a všimli si těch obrazů. A všiml jsem si, že i pro ně vlastně to bylo natolik zajímavé, že potom přišli za náma do toho stánku a ptali se. A i se vlastně, my když tam máme na banneru napsáno, že pomáháme lidem duševním onemocněním, tak to je pro ně takové abstraktní, mají už tomu právě nějaké předsudky. Ale i přes ty obrazy právě podle mě dochází k nějakému kontaktu, že se zajímali, bylo to pro ně hmatatelnější a nějak se jich to dotklo. A já si myslím, že to je důležitý, že na tom vidím. A to pro nás je i důležitý, vlastně, že se lidi začali zajímat a mohli jsme se s nimi bavit a najednou tam někdo říkal, že má taky někoho blízkého, kdo třeba je nemocný a tak dál. Že vlastně ty světy už nejsou odděleny za zdmi nemocnic, ale už jsme spolu víc v kontaktu a to je to, o co se snažíme. Dobroduš pomáhá lidem s duševním onemocněním vyrovnávat se s nároky okolí a podporuje jejich osobnostní růst. Získané schopnosti pak mohou uplatnit ve veřejném prostoru a měnit společenské povědomí o duševní nemoci.